je tohleto červené? Rajské jablíčko, jasnost. Fuj, nesnáším červenou. Každej to sem. Já s ním všechno. Taky na to vypadáš. Ale děti. Kde pak je dneska náš vzácný host baron Monety? Snad neodcestoval bez rozloučení. Ne, že by mi to vadilo. Dobrou chuť ve spolek. Omlouvám se na 100 000krát za zpoždění, ale severní vyhlídka nad zámkem mě natolik uchvátila, že jsem dočista zapomněl na oběd. Ačkoliv meškám ve vašem kraji již několik dní. 6 týdnů a 3 dny. V skutku. Čas v této líbezné krajině doslova letí. Jak komu? Vyhlídku na jich jste již, myslím, barone, ocenil. Jo, nikoli, veličenstvo. Je rovněž tak úchvatná? Ne. Nenadarmo sline vaše veličenstvo příslovečnou skromností. Vypravím se tam hned zítra. To by se dalo pohodlně stihnout ještě dnes odpoledne, když na tom trváte. Veličenstvo, ojedinělý zážitek nesnese chvat. Já bych naopak řekl, že nesnese odklad. Bedřiku. Veličenstvo. Dej připravit kočár k výjížďce. Baron Monety si přeje bezodkladně shlédnout všechny zbývající krásy našeho kraje. Je to pravda. Ať okamžitě zavřou ty dveře. Nastydnu a budu mít červený nos. Mami, tati, slyšíte? Někdo přijel. Snad poslal od krále Alberta VI. S dotazem, kdeže tak dlouho mešká náš milý baron. Říkal jste přece, že král Albert VI. Váš nejlepší přítel vás očekává každým dnem. Barone Monety, stejně mi nejde na rozum, jak to, že jsme se s vámi dosud nesetkali, když vás s králem Albertem pojí tak těsné přátelství. Dlel jsem dlouho na cestách. Ano, ano, to si dovedu představit. Veličenstva, princ Aurelian, syn krále Alberta VI., žádá o přijetí. Aurelian, uveď ho, Bedřichu. Toho chlapce jsme neviděli kolik let. Kdeže to studoval, můj drahý? Nevzpomínám si. Vy to víte, Monety? Ta paměť. Veličenstva, dovolte, abych vás pozdravil. Vítám tě, princi. Vezeš nám vzkaz od otce? Otce jsem dlouho neviděl. Vracím se domů ze studií, tak jsem vás cestou přijel pozdravit. Ty jsi ale vyrostl a jak jsi zmožněl. Královno, vy jste zase omládla a zkrásnila. Štěpán. Buďte zdrav, princi. Barone Monety, Aureliana vám zajisté nemusím představovat. Chlapče, ty si barona Monetyho přítele svého otce určitě dobře pamatuješ, viď? No jak pak by ne? Co jsem se princi ještě jako hošíka nahoupal na kolenou? Omluvte mě. Nebyl jsem několik let doma a poznal jsem tolik nových lidí. Co jsem říkala? Už mě štípe v nose, jde na mě rýma. Nikdo jiný neumí tak rozkošně hovořit o svých chorobách jako naše malá Betty. Vlastně už velká Betty. Bedřichu, uveď prince do hostinských komnat. Jistě si bude chtít po cestě odpočinout. Doufám, že se zdržíš aspoň pár dnů. Nic mi neudělá větší radost. Viděl jsi ho, Bambitku, tati? Myslíš, že mi půjčí?
Doufám, že ne. Ne. Ten Aurelián je milý a rozumný chlapec, nemyslím. O kom to dítě je? Můžu dál, princi? Jen pojďte, princi. Štěpáne, můžeš mi tykat. Přišel jsem se podívat na tvoji bambitku. Umíš s tím zacházet? Trochu. Tak až se to bude hodit, zastřílíme si v parku. To myslíš vážně? Jistě. Slovo šlechtice se musí plnit. Dále? Pardon. Štěpáne, co tu děláš? Všichni tě hledají. Betty, tvůj bratr chtěl jenom pobavit hosta. Nechoď k prince tak blízko. Může mít na sobě cizokrajné bacily. Co když se nakazíš a onemocníš? Betty má pravdu, Štěpáne. Podívej, tady mi zrovna jeden leze. Ten vypadá zvlášť nebezpečně. Jakou pak asi strašnou chorobu přenáší? Zkusíme to na Bettyně. Nepřibližuj se ke mně. Pozor, neupust ho. Budu křičet. Betty, co pak nerozumíš legraci? Nerozumí. Zatím jsem tu nic vtipného neslyšela. Teda, při vší úctě k tvé slečně sestře Štěpáne, kde se u vás v rodině vzala taková nafrněná holka? Hrozná, co? A to si s ní teprve jeden den? To já s ní žiju 11 let. Třeba to jen tak dělá. Možná bych věděl, jak na ní. Nechci ti kazit radost, ale takhle protivná je ke všem. Je ke kuchařce. A k Moletimu. Ještě víc. To je ten přítel mého otce. Pořád ona bude tím, jak s tvým otcem válčili v Turecku. V Turecku? Zvláštní. A má hezké oči. Ale kdyby nebyl tak nesnesitelný. Kdyby se mi aspoň trošičku dvořil. Copak mě ani na chvíli nemůžeš přestat pronásledovat, princi? Jsem pouhým barvnem jasnosti. Vyšel jsem si na podvečerní procházku. Lépe po ní chutná večeře. Vy snad rovněž, princezno? Ano, rovněž. Cítíte tu vůni jasnosti? Zajisté jasmíny. Utracené šelmy. Tví předkové mě zahubili
A já si teď žádám obědě. Dovolte, vážený duchu, abych upozornil, že jsem zde pouze hostem a s panovnickou rodinou nejsem nikterak zpřízněn. Stůj! Ano, jak račte? Z věčného spánku! Mě vyrušili z překy této mladice! Má zloba směřuje k ní! Proboha! Dávám ti 3 dny na polepšení, děvo! Budeš-li se chovat jako světice, zachráníš se. Jinak tě odnesu do říše zapomnění. Teď odcházím. A běda, pokusí-li se mě kdo z vás následovat. Už nikdy nespatří světlo dne. Určitě nějaký vtip? Obávám se, že to není vtip, princezno, ale skutečná obluda ze záhrobí. Dále? Už jsi vzhůru. Vzhůru a v pilné práci. Pojď dál. Co to děláš? Matu stopy, příteli. Jsme podezřeli? Určitě budeme. Musíme se včas pojistit. A jak? Má univerzitní studia přece jen nebyla tak zbytečná. Něco mi v hlavě uvízlo. Musíme rychle uhánět dolů, abychom seděli čas u stolu, chápeš? Ne. Tak to pochopíš za chvíli, ale teď honem. Vůbec jsem nespala. Pořád na toho ducha musíme myslet. A víš jistě, že nepřeháníš. Nevylikala vás tam v tom parku třeba suchá větev? Nebo dejme tomu sisel? Sisla bych ti věřil spíš. Na svou šlechtickou čest mohu dosvědčit takováhle nesmůr. Dobré jitro. Dobré jitro, princezno. Dnes je tady nějaká zima. Jistě zase nastydnu. Máš z toho nevyspání, holčičko. Pane, v krbu vyjaslo, bedřichu. Hned to zařídní veličenstvo, jak se to mohlo stát? Nekoukej, jak jsou vás nudní, Betty. Ještě máš 2,5 dne k dobru. Jak můžeš tak surově vtipkovat, Štěpáne? Prostě by byl rád, kdyby se mě zbavil. Bez tak mám podezření, že to na mě nějak sehrál on. Betty. Betty říkala přece, že ta příšera byla nejmíň 3 metry vysoká. A podívej se na Štěpána. Jen 2 dny. To nebyl vtip. To nebohé dítě si nevymýšlelo. A ty jsi nevěřil, Karle. Už jsem to pochopil. Vstupte. Můžu dál. Co vás přivádí, princezno? Proč jsi ke mně pořád takový protivný? Já?
Mě zrovna do smíchu není. Promiň, Betty. Nikdo mě nemá rád. Ale já přece nejsem tak špatná. A kdo to má poznat, milá Betty? Všechno dobře dopadne. Uvidíš. Kdybys tak měl pravdu. Jupi! Co tady chtěla? Nepřipadá ti, že se Betty už trochu polepšila? No, trochu. Představ si, celý den mi nedala ani jeden pohlavek. Kdyby to tak vydrželo. Vydrží, uvidíš. Co je? Ale... Mě raději bych toho všeho nechal. Teď? Tobě se líbí. No a co? Řekni, není hezká. Ale tobě se líbí jinak. Podívej, Štěpáne, tomu ty nerozumíš. Mluvíš jako naši. Betty, neber si to tak. Nebuď smutná. Vždyť já nejsem smutná. Brum, brum. Ještě jeden den. Štěpáne! Už ty svoje žerty doopravdy přeháníš. Já? Svoje žerty? Poslyš. Nech ho, Aureliane. Štěpáne, všecko má své meze. Myslím, že jsme dosáhli svého. Pravý rytíř nikdy netrýzní dámu. Já nejsem pravý rytíř. A netrýzní dámu, ale sestru. Omotala si to kolem prstu z babiolče. A co bys chtěl? Odnést jí do říše zapomnění? Vzpamatuj se, prosím tě. Nejsi příšera ze záhrobní říše. To mě právě mrzí. A podívejme, podívejme. To jsou mi zajímavé objevy. Betty, Bettyko, už se nemusíš bát. Dal jsem posílit stráže, kolem zdí zámeckého parku rozestavit hlídky, zamřížovat komín a pustit psy. Nikdo cizí se prostě na zámecké pozemky nedostane. Ano, holčičko, dnes v noci už budeš moci klidně spát. Ale tohle všechno přece nejsou pro ducha žádné překážky. Betty, myslím, že duch už se tady neukáže. Už přece nemá důvod. Kéž bys měl pravdu, Aureliane. Ráda bych se prošla růžovým sadem. Doprovodíš mě. Nic mi neudělá větší radost. Chápeš to, Karel? Je jako vyměněná. Kdybych se s tím medvědem někdy sešel, propůjčil bych mu státní vyznamenání za zásluhy o královskou rodinu. Ach, veličenstva. To je starost, lidka. To je starost. Inu, barone, taková obluda si vždycky vybere nesprávnou oběť. Ubohá, nevinná princezna. Jsem všecek tak rozerván, veličenstvo. Jestli potřebujete něco vyspravit, obraťte se na pokojskou. Já mám na mysli vnitřní rozervanost. Ale abych nerušil klid domu, rozhodl jsem se. Odcestovat. Král Albert mě jistě netrpělivě očekává. Když dovolíte, odcházím balit. Já musím balit. Musím balit. Já musím balit. Balit. Přece všechno zlé je pro něco dobré.
Dobré jítro. Dobré jítro. Dobré jítro. Chudinka Betty. Dnes asi zaspala. Veličenstvo! Veličenstvo! Veličenstvo. Co se stalo, Bedřichu? Princezna zmizela. Tohle našli na jejím polštáři. Rozmyslel jsem si to. Vzal jsem si princeznu už dnes. Robo! Jak se to mohlo stát? Betty! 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 Ne, no, vymlč to! Svolíte, stráže! No, tak, svolíte. I hned zahájíme pátrání. Kde je Betty? Já přece nevím. Počkej, já myslel, že ty. Já myslel, že ty. Já ne. No já taky ne. Tak kdo tedy? Já to prostě nechápu. Já taky ne. Co třeba? No, víš, jak jsme si dělali tu legraci, tak třeba nějaký opravdový duch. Ale Aureliane! Tady jsi. Představ si. Představ si. Objevil se další vzkaz. Princeznu vám vrátím, jestliže dnes o půlnoci složíte do vykotleného dubu v zámeckém parku 10 000 dukátů. Co tomu říkáš? Veličenstvo, na co by duch v říši zapomnění potřeboval dukáty? Tady bych hádal spíš na lumpa z masa a kostí, než na ducha. Ale kdo by mohl... Na to přijdeme, tatínku. Ty se do toho nepleč, Štěpáne. Zaplatím ty peníze, Aureliane. Veličenstvo, přece si nedáte diktovat od nějakého lotra. Už jsem se rozhodl. Ale já toho lumpa dostanu, kdybych měl vypustit duši. No budeď, ukradl nám náš nápad. V první řadě nám ukradl Betty. No pohyb, pohyb, pohyb. Za to není taková díva. Stolíte tam. Děvčata, rychle. No, čup, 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 čup. Tak, a jdeme nahoru. Tak, další věci vytíráme sem. Pohyb, pohyb, pohyb. Co to je? My se ještě ke všemu stěhujeme. Tolíte sem, to jsou zavazadla barona Monettyho, princi. Naložíme je hned, jak bude přistaven kočár. A, pořádně. A jdeme. Jdeme, jdeme, jdeme. Já už nemůžu. Schop se. Zkus aspoň přemýšlet. Kde jsme ještě nebyli? Byli jsme všude. Sklep, altánek, půda. Všechno jsme prohledali. Všechny pokoje, všechny skříně, všechny komory. Hlásku, strážnici, stáje. Slyšíš? Co tady děláš? Ty jsi mě našel, Aureliane. Já jsem tě našel. To je pravda, on tě našel. Ty byste věděli. Šš, počkej, pak nám všecko povíš. Teď musíme rychle pryč, když se podívat sám. Jo. Čistý vzduch, tak pojďte.
košě do vykotlaného dubu. Moc se nerozhlížej a i hned se vrať. Veličenstvo, můj kočár je připraven, přišel jsem se rozloučit. S Bohem, barone, a modlete se za nás. Duchem budu stále s vámi, veličenstvo. Princi. Však se jistě nevidíme naposledy, milý barone. A já si budu zatím o samotě modlit v kapli, pokud dovolíte, veličenstvo. Jak si přeješ, hoch. Vážený duchu, ty peníze si nechte, jenom mě nikam neodnášejte. Vy? Vy? Vy přece máte být v truhle. Ale když už jste tady, medvěde, budete mi dělat společnost, dokud nebudu zdukáty vašeho pana otce. Barone! Bezpečí! Monety! Ne tak rychle, barone! Odhoď tu bambitku, chlapečku, nebo ublížíš princezně a nepokoušej se mi bránit v odjezdu, jinak jí to bude stát život. Děláte chybu, barone. Rozmyslete si to, než bude pozdě. Málo, co jsem si v životě rozmyslel tak dobře. No, co to bylo? No, co? Aha, tak. Univerzitu sice v našem království nemáme, ale svrbící prášek už k nám dorazil. Štěpáne. Vidím, že tentokrát jsi správně pochopila, kdo tě zachránil. Jsi báječný. A co já? Oba jste báječní. Je mou nemilou povinností soudit tohoto padoucha. Jsem opravdu rozezlen a uvažuji o trestu nejvyšší. O popravě. Promiň, miláčku, že se vměšují do státnických záležitostí, ale naše království už 30 let kata nemá. A pravda. Aureliáne, co tvůj otec má kata? Ale samozřejmě, můj otec má několik katů. Vyhlášených odborníků. A půjčil by nám je? Zajisté. Ne pro všechno na světě, veličenstvo, nežádejte bídný život svého poníženého služebníka. Veličenstvo, právě dorazila baronka Monetyová a žádá o přijetí. Baronka Monetyová? Ať vstoupí.
Ne, veličenstvo, ušetřte mě osudu horšího smrti. Klaním se vašim veličenstvům. Buďte vítána, baronko. Co vás přivádí? Spíš kdo mě přivádí? Tenhle spustlík, vaše veličenstvo. Jak vidím, opět se vetřel do cizího pohostinství a dělá ostudu dobrému rodovému jménu. Monety, jdeme. Ne, veličenstvo, prosím vás, nevydávejte mě. Raději budu do smrti strádat kamenolomu. Meč, lumpe. Raději se omluv veličenstvům, že jsi tak dlouho obtěžoval. Veličenstvo, já se omlouvám. Nahlas! Veličenstvo, já se velmi omlouvám. Ale ne, není třeba, baronko. Váš manžel se dnes už neomlouval až. Monety! Ty. Monety. Jo! Ne, veličenstvo, prosím vás, nevydávejte mě. Ne, já už to nikdy neumím. Klaním se ve spolek. Skoro je mi ho líto. Myslím, že v kamenolomu by mu rozhodně bylo veseleji než v ráji manželském. Jak jsi to myslel, Aureliáne? Čistě obecně, Betty. Ani nevíš, jak jsem ráda. V tom případě ti totiž mohu bez obav dovolit, abys mi požádal o ruku. Proč by to dělal? Protože mě miluje. Víš, Aureliáne? Ale děti. Stejně bych ráda věděla, jak to vlastně bylo s tím medvědím duchem. Jsem z toho pořád nesvá. Brom, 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 brom,